Čauky mělky nazdar lidi, vítám vás u hry Vánoční příběhy Louskáček a tuto je zrovna první z mý takový trilogie vánočních videí, prostě se nějak pokusím vnést k vašim obrazovkám tu vánoční atmosféru a taky možná přinést trošku aspoň fiktivního sněhu, když už takových 10 let nesněží, no víceméně to nějak tak počítám. No, doufám, že nějak tak vím, o co jakože jde v tomu stáčkovi. No prostě, sakra, já nebo ráda ty zdrobné liny. No prostě, holčička dostane toho louskáčka jako dárek. Nebudeme tady chodit dělat z toho nějaký teatr, že mám tady problém s holčičkou nebo co? Z těch zdrobně vůbec, je to snad ani jinak říct nejde. A on pak nějak bože a zabije toho Kristiho krále, co se špak na konci. Říkám, já jako moc jako nevím, abych pravdu řekla. A snad mě tady za to neukamenujete přece, ne? Ale řekla jsem si, že je to ten klasický vánoční příběh, ten balet prostě ruský, tak proč ne? Proč je to vůbec taková dramatická najednou? Ale já nechci být hráč, já chci být dep. Pozdě. Ach jo. Tak jako, řekni mi, až bude zatáčka. A tamhle? Pozdě. Nevadí, tak si počkáme na další. Jo, vánoční čas. Nejoblíbenější čas v roce. A proč to nemluví? Jo, konečně jsem byla pozvána na královský vánoční bál. Je to oficiální, právě jsem přijela. Tohle mě už to mám přeložené, ono to tady pořád je, co? Ne, mám z toho příručku. Takovýhle překlad, to bych si zase taky nechala furt líbit. No, takže jsme teda na tom bále, no. Ale... Co? No už je to hned hledačka. A to mi jako řekněte, kde jste tu hledačku vzali. No taky se můžeme otevřít to, teda ukázat, jak se otevírá ta taška. A tady zase naopak máme vánoční motivy. Co jsem to řekla, motivy? Zatraceně to bude asi tou ruštinou zase. Jo, všechno svádí na ruštinu. Já nevím, co jsem to prostě jak zablikotala. Prostě tady jsou zase oproti té helvínské hře nějaký vánoční motivy, samozřejmě. Vejce, to mi jako vánoční dvakrát nepřipadá. Co se tam píše? Jasně, ta svíčka nehoří, nechápu. Tak mi teda jakože dejte nějaký stírky, ne? Tak hlavně nezapomeneme zapálit v neděli tu poslední adventní svíčku. Když už jsme tak u té svíčky. Knofling. Co zas? Já vím, kde jsou ručičky, no anglicky ještě umím, ne? Proč to chce samý krámy okolo? Já snad ještě začnu zpívat koledy. Protože, když je to bez té hudby, tak jako, no... Je to celkem... Na prdlačku. No zpívat je nemusím, ale... I když počkat, možná do toho můžu pustit a doufám, že nejsou autorský právo na kódy. Prej, jo, to vymyslejí tenkrát nějaký babky, který si za to účtou prachy, že je to autorský právo. To bylo v nějakém seriálu. Prej, narodil se Kristus Pán, přece není něčí vlastnictví. Prej, jo, a pak, že to vymyslejí nějaký dvě babky a že za to budou chtít prachy, když to použijeme. Závidím vám, co máte krb. Já tady sedím jenom podělaný o radiátoru. Vánoční nadmožka se ne a ne dostavit a to už jsou Vánoce za dveřma hnedle. A nějak nic.
Já jsem dneska nějaká mimo nebo co, ale o tom Halloweenu jsem nějak sršela vtipem. A tady mě napadá totálně kulový. Nepočkat! Je to tady. Jo, tak dobrý, už se něco dostavilo. Jo, falešný zpěv, když si myslím, jak tichá noc, se svatá noc, to byla taky hrůza. Za mě potejní. A proč nemůžu vzít Candy Cane? Jak si Candy Cane? Haló? Lucerna propadná. Tatínku, ona kleje. No. Já jsem fakt nějak mimo dneska. A to jsem měla jakože krátkou školu. Nejspíš jsem se nespamatovala z toho, co jsem právě věděla. Jak si prostě někdo může vzít takovouhle ošklivku? To mě prostě úplně zase dostalo. Já prostě se úplně lekla prostě. A já to nemusím rozhledat. Tak jo, přestaň myslet na tu fotku. A ještě, voda o tom mele. No, tak dál o tom nemlej, teď to laskavě. A jdu dál. A vypadá to, že nějak chrápe bez tak. Haló? Good evening. I'm sorry, you're too late. The ball is Cože? Open, but you're welcome to look under the Christmas tree for your gift. No, that děkuji. Is, on tady teda spí. Do you? No, rychleji, já můžu zase překládat já. Dobrý večer, omlouvám se, ale jdete pozdě. Tak proč si teda tady si hodou klimbo jak blbej? Jo, bál skončil. Děláš si kozy. A jste vítáni se podívat pod vánočním strom. Kvůli vašemu dárku. Tady to je. Mám vaši pozvánku. Máte ji? Já nevím, co jdu. Jako jestli souhlasíte asi nebo nějak tak. Asi spíš, že si mohu vidět vaši pozvánku takhle. No, pojďte dál a nezráhejte se. Jako doma, hezky k krvu. Jo, je škoda, že party skončila. No co? Mně se tam teda jako upřímně moc nechtělo. Haló, louskáčku, lezeme ven. Hey, you have to help me. Co to bylo? He kidnapped Princess Mary. Jo, ten krysí král unesl tam tu princeznu a trada, ono pak zabije. Tady. Teda, hej, musíš mi pomoct. Krysí král unesl princeznu Mary. And how is possible that you are speaking? Jak je možné, že mluvíš? No ještě tady budu mluvit anglicky, no co třeba turecky? Jo, umím jenom jednu větu. Já umím nějak takhle co, za švédsku umím jenom nadávat, takže... I'm Albert. I got into the jsem house, Albert. Dal jsem se do domu převlečen za vánoční dárek, aha, takže ty jsi živé, jasně. Našel jsem Mary, ale Chrissy na nás zautočí. Nemusím je přemocit, bylo to hrozné. No, tady je ten King. They took Mary. I followed them as far as the garden, but couldn't. Jo, vzali Mary. Followoval jsem je až na zahradu. A nemohl jsem se protáhnout mezi branou. Prosím, pomoc nám. Vy jste jenom panenky, tak co z toho? No, to jsme se teda dozvěděli, o co tady vlastně jde. A diamant. Diamant. Prý. Diamanty. Diamanty! Jo, na to slyšela hned. Je zase domeček pro panenky. O ne. Já se na nějakou příručku vyprnu. Já si myslím, že je to nějak tak stejně úplně jedno, když je to jenom prostě hra takhle příležitostně. A prostě ji nebudeme dohrávat. Jo, co to? Kot je uvězněný? No. Miu, miu, miu. Ještě umím štěně, tak mimochodem. Jako tak, když štěňátko v pasti. A, šok už zmizel, počáteční. Ne z té hry, samozřejmě. No. Ale co to? Je to za dveře. I guess they didn't think it was important to
decorate the door. Come any closer. Přibliž se. You'll be my next snack. Jo, přibliž se a budeš moje další svačina. No. To já nebudu, já nevím, jsem tak blbá, jo. Jak si věnec, ne, nějaký slunce. Take the ice cream. Z nějaký knihy. Ne, já to netušila. No ne, ta nápojina tady psaná, jak by fantazma tu. A dohaj. Dammit. A já zapomněla, co tam bylo. No tak evidentně tu příručku stejně budu potřebovat. Mám, to je taky. No, a teď mě jako řadně tak 10 den nechází tohle za to. Ty hvězdy, ty zvonky. To jsem teda fakt netušila, že se to bude hrát takhle pitomně. Ha, nevypadá moc přátelsky, no jasně. Říkám, já to včera nainstalovala, jenom jsem zkoušela, jestli to funguje. To bylo celé, co jsem udělala, pak už jako jsem na to jela teď, protože mi zbývá jenom 53 minut zkušen verze, takže jsem s tím pánem samozřejmě nechtěla zkoušet. Nevím, jak vy, ale já mám stejně takový pocit, že je to kutě nějaký duchový. Take the ice skate? Nějakou hračku ledovýho skateu? Z knihy Palácový brán. Palácová brána. No je tady nějaká palácová brána. No tak, to jsem teda koukám, vybrala hru fakt jako napitá. Kdo by tušil, že příručka bude vadná. Nebude taky nějaká badná. No, jako, já prostě nevím. Kde je to ten krám? Já tady, ono mi to něco ukazuje. A vůbec nevíme, jak jsme se tam dostali. No, tak to je jedno s druhým. Vánoce bez sněhu, opět. Martin nepřijede na bílém koni, ale opět zase na zabláceném motocyklu, jak jednou říkali v rádiu. A evidentně ve hře ta nápoje taky moc nesněží, takže je to celý prostě napitel. Až na to, že s tím sněhem je to napitel už 10 let, to je napitel jenom takových za chvíli 14 minut. Drž sobák laskavě. Tak proč tam nebyl Put the Shield? On the night, knihy hrte, na rytíře. A bylo by. No. Myslím, že se nehybá, ale aspoň nám to. No, tady je ta brána. Hlavně, že tam po nějakém rytíři. To je Mary, nebo ani slovo. King saw Princess Mary. Jo, Krysí král viděl princeznu Mary. A chtěl jí pro sebe. Blablabla. His army attacked her dollhouse, but Mary ran away. She knew she wouldn't be able to hide from the rats for long. Jo, jeho armáda zautočila na domeček pro panenky a Mary odběhla pryč. Věděla, že by nebyla schopná se schovávat před krysami příliš dlouho. A ta angličtina je teda lehká k nezaplacení úplně. A furt mi to tady mele. Něco. O nějakém skateu. Ha? Co to bylo? Ha?
hloupý nápad, řekla bych. Co to bylo? Teď jsem slyšela nějaký housle? Mary je tak blízko, musím se dostat a otevřít bránu. No tady by měla být jakože u té brány nějaká kniha. No kniha. Ale... Ale já nevím jak vy, ale... Sníh je sníh, to jakože jo. Nějaký kódy jsem taky k tomu pustila, nebo možná ne, to říkám, teď zase v tu chvíli jsem to netušila. Takže první strojge vánoční videí by tak skončila, takže nazdar, uvidím se zase příště, už zbývá jenom poslední dvě videa do konce tuto roku, takže se užijte, ale nemyslete, že zatím končím úplně, samozřejmě, že ne, nápady se valí, díky poradci Hance, takže i za to děkuju jen tak mimochodem, takže nazdar, uvidím se zase příště.